A teď reportáž pro diváky, abych tak řekl, se silným žaludkem. Pokud právě večeříte, dobře vám radím, na chvilku s tím přestaňte. Na Pražskou vysokou školu ekonomickou na Jižním městě si zasedl člověk, který tam řádí na pánských toaletách. Fantom, který svou spoušť podepisuje jako LH, tak toho už hledá policie. Jeho obětí ale není jen tato vysoká škola. Spoušť, jakou po sobě neznámý člověk nechává na pánských záchodech na vysoké škole, se prý nedá ani popsat. Exkrementy jsou vždy po celém prostoru kabinky. No tak je to strašný, už tady kvůli tomu byl asi měsíc zavřený záchody. Močí třeba do sedaček, do pohovek na chodbách. Muž po sobě nechává vulgární vzkazy a monogram LH. L znamená lord a H je vulgární synonymum slova lejno. Správce budovy školy napsal studentům dopis. V něm například píše: Lord H si pravděpodobně nosí lejna sebou v nějakých pytlících, neboť velikost znečištění není na jednu velkou potřebu dospělého člověka, to by musel být aspoň kůň. Kdyby ta věc pokračovala, tak samozřejmě uvažujeme o instalaci kamerového systému. Policisté přijaté oznámení prošetřují, a to pro podezření z přestupku proti veřejnému pořádku. Lord H neřádí poprvé. Na internetových stránkách se chlubí už 106 toaletami, na kterých nenechal jen svůj podpis. Podle našich informací znečišťuje člověk zvaný Lord H pánské toalety na této poliklinice v Praze 4 chodově. Pravidelně sem prý chodí už 2 roky, a to dvakrát do měsíce. Naposledy to byl 30. listopadu. Poliklinika je přitom jen jednu stanici autobusem od Vysoké školy ekonomické. Vulgární vzkazy a informace ze stránek Lorda H jsme ukázali psychologovi. Se musí jednat o člověka, který trpí nějakou vážnou duševní poruchu. Pro uklízečky a uživatele veřejně přístupných toalet je Lord H stále postrachem. I když ho policie chytí, hrozí mu maximálně pokuta. Kamila Jandová, Televize Nova.